Další bod, prosím. 3 záporné. A pan poslanec Adam, prosím. Já dám prostor ještě panu ministrovi odmítnout a pak bych se vyjádřil v rozpravě. 183. Ano, nelze akceptovat negativní stanovisko. Pan poslanec Adam, prosím. Já chci poprosit kolegy, aby podporu tomuto pozměňovacímu návrhu zvážili. Každému byl na stůl rozdistribuován takový materiál, který popisuje, o co v tomto pozměňovacím návrhu jde. Ve zkratce jde o dneska už necelých 55 společností, které uvedly svoje fotovoltaické elektrárny do provozu v tom překlenovacím období a de facto na to spoustu let doplácejí. Nechtějí nic jiného než narovnání vztahu mezi státem a investory. Zaslechl jsem spoustu argumentů proti, jako že to je retroaktivní a tak podobně. O retroaktivitu se určitě nejedná, je to pouze narovnání vztahu od 1.1. roku 2016. Dopad na státní rozpočet není, jak uvádí, nebude, jak ministerstvo uvádí, 0,3 miliardy, bude to méně, protože samozřejmě ty firmy budou mít nějaké odvody. Čili já si dovoluji opravdu požádat o zvážení, o případné nastudování a o případné dotazy. Děkuji. Prosím pana ministra. No, já bych chtěl velmi snažně požádat o přesně opačné stanovisko, protože fotovoltaika, protože byla utnuta velmi pozdě, po té, co se snížily ceny, nás bude jako daňové poplatníky, jako spotřebitele stát více než 1 bilion korun, 1000 miliard. A nevidím důvod ještě množství těchto peněz zvětšovat. A samozřejmě může tam být některé sporné případy, ale tohle by bylo další otevření, další Pandořiny skřínky. Takže prosím neotvírat, nechat zavříno. Děkuji. Pan poslanec Kolovratník, prosím. Už se rád zeptat, je tady poznačený, že zemědělský výbor nepřijal, jestli pan kolega Adam tam byl, nebo někdo vám máte nějakou informaci, proč a jak to tam probíhalo. Ještě pan poslanec Adam, prosím. Na hospodářském výboru jsem nebyl, já nesouhlasím na zemědělském, na hospodářském jsem. S panem ministrem nesouhlasím. Nemyslím si, že se jedná o jakékoliv otevření Pandořiny skřínky, protože tohle už je opravdu posledních 55, před nějakou dobu 55 společností a nic jiného než narovnání podmínek. Kdyby ministerstvo opravdu tak šlo o to, aby se už další peníze do toho nesypaly, tak možná bylo správné zvážit ostatní pozměňovací návrhy, které aspoň ty moje, měly být proti překompenzaci solárních elektráren těch, které samozřejmě vydělali na tomto solárním biznisu mnohem více a ne utlačování těch, které na tom vlastně prodělávají konstantně. Ještě pana poslance Velebného, ten se chtěl vyjádřit. Děkuji za slovo. Já na zemědělském výboru oproti kolegovi Adamovi jsem byl a jelikož členové zemědělského výboru přijali spíše argumenty ministerstva průmyslu než potřeby a zvážili, že zvyšovat prostě náklady tady do toho, tak rozhodli, jak rozhodli. Jo? Děkuji, pan ministr, prosím. Samozřejmě problém překompenzace nepochybně existuje. V tom je jeden z velkých problémů fotovoltaických elektráren. Nemůže se na tom shodnout jednotlivé direktoriáty Evropské komise, protože jeden nám říká, že by se to mělo omezit, ta překompenzace, druhý namítá, že by to znamenalo retroaktivitu. Proto nemáme jednoznačný závěr ohledně notifikace. Čili ano, ten problém tam je, ale nemá jednoduché řešení. A není důvod, abychom si rozšiřovali bolest o dalších 300 milionů ročně. Já děkuji za příspěvek, já tu problematiku znám taky, ten odhadovaný dopad na státní rozpočet je 300 milionů, je tam spousta sporných otázek. Samozřejmě je tady hlasování hospodářského výboru, ale projednávalo se to i na dalších výborech. Ještě existuje plénum sněmovny, kde se k tomu problému můžeme eventuálně vrátit, ale myslím si, že už tomu asi tady bylo řečeno všecko, takže pokud někdo nechce ještě k tomuto bodu vystoupit, tak bych nechal o něm hlasovat. Není tomu tak, takže stanovisko zpravodaje, prosím. Negativní. Hlasujeme tedy o pozměňovacím návrhu pod číslem 183. Stanoviska jsou negativní. Zahájí hlasování.
Takže končím hlasování s příslušnou fotodokumentací. Konstatuji, že hlasovalo 15 poslanců, pro byli 3, proti 6, zdrželo se 6. Tento návrh přijat nebyl.